Městská policie Hradec Králové připravila opět po roce pro děti z hradeckých škol dětský den. Atraktivní program přilákal stovky dětí. Děti tady vidí práci hasičů, záchranářů, policie České republiky, městské policie, ale je tady spousta dalších subjektů, které děti třeba ani neznají a mohou se s nima seznámit. Jsou to například pyrotechnici nebo váleční veteráni. Máme tady i zdravotní školu, která naučí děti základy první pomoci, ale co je nejdůležitější, je tady spoustu atrakcí a her, kde si děti mohou zasoutěžit, zahrát si a získat i nějaké ceny. Na školáčky čekala řada zajímavých ukázek složek integrovaného záchranného systému. K vidění byla i technika se skok parašutistů a mnohé další. Děti si den plný zábavy užívali. My jsme tady druhým rokem a hodně se nám ta akce líbí, protože je to zaměřený hlavně, jak se tady ta městská policie ukazuje vlastně, co dělají, ukazují tady i vojenská policie, vlastně co mají všechno za munici, a tak je to pro nás takovým otevřením, co oni vlastně mají za věci, a které používají a které dovednosti musí umět. Takže je to takový, my se u toho vždycky odpočineme, máme nějaké z toho věci, vždycky ty policajti státní, jak tady mají vždycky takový ty připravené věci pro nás. A hlavně je dobrý, že tady třeba je i občerstvení pití a že vlastně tady je hodně atrakcí, třeba jako skákací hrady nebo tak něco. Děti také soutěžili, mohli si sednout za volant policejních nebo vojenských vozidel a velkou radost jim udělala také ukázka psovodu městské policie Hradec Králové.